Na třetím místě se umístil malý Lukáš, Opel Astra OPC. Na druhém místě Winter Jaroslav, Honda Civic, 2-litr Type R. No a na prvním místě se umístil Satek Jakub, Honda Civic Type R. Tak pánové, gratulujeme. Startovní třída E1H do 2000. Na třetím místě se umístil malý Lukáš, na druhém místě Winter Jaroslav a na prvním místě Satek Jakub. Gratulujeme. Luky, narovnej se. Ještě jednou. Papi, ještě jednou. Ještě jednou, on to pokazil. Ještě jedna.